V tomto videu navážeme na ten předchozí typ diferenciálních rovnic a budeme hovořit o Lagrangeově diferenciální rovnici. To rozšíření je, že tady nepřipouštíme pouze y zderivované, ale jakoukoliv funkci, která obsahuje y zderivované. Takže tady je to rozšíření toho předchozího typu. Ale řešit ho budeme úplně stejně. Zvolíme y zderivované jako p a dostanu y rovná se fp x plus gp. To zderivuji a budu mít y zderivované rovná se f zderivované p krát p zderivované krát x, protože to derivuji jako součin. Teďka opíšu fp a zderivuji x jako jedničku, takže to je vše. A teďka zderivuji g a krát zderivuji p. Teďka to zrychlím, y zderivované je pro mě p a přesunu tyhle dvě funkce k sobě a budu mít p minus fp. A to se rovná, a tady vytknu p zderivované a zůstane mi f zderivované p x plus g zderivované p. Zase to řešíme obecně. Teďka podělím tímto výrazem, pokud je nenulový, a mám p minus fp lomeno f zderivované p x plus g zderivované p. No a to p zderivované si vyjádřím jako dp lomeno dx. A teďka za předpokladu, že p je různé od fp, můžu provést tu záměnu proměnných, tedy dát na minus první. Proto jsme o ní hovořili, tady ji využíváme. A když provedu tu záměnu proměnných, tak dostaneme určitý typ, k tomu se dostaneme. Já chci hovořit ještě o této podmínce. Kdyby p bylo fp, tak máme fp minus fp, což je nula, a dělil bych nulou, což je nedefinovaný výraz. Takže chceme tento předpoklad, no ale kdyby p bylo fp, tak tento výraz je pro mě jenom p, tedy jenom y zderivované, což je přesně ten předchozí typ, takže bychom to řešili jako předchozí typ. Proto můžeme předpokládat, že se nejedná o ten předchozí typ diferenciální rovnice a máme nový typ, tedy tento předpoklad je celkem rozumný. Když to uděláme, tak otočíme a mám f zderivované p x plus g zderivované p lomeno p minus fp, se rovná dx lomeno dp. No a teďka co? Tady to můžu rozepsat na dva zlomky a mám f zderivované p lomeno p minus fp plus g zderivované p lomeno p minus fp se rovná, a tohle je jenom pro mě x zderivované. A teďka tohle x derivuji podle proměnné p, tady mám funkce v proměnné p, tady mám funkce v proměnné p, tady chybí ještě x, násobené xkem, to je to x odsud. Takže tohle je lineární diferenciální rovnice prvního řádu, kterou můžu řešit například pomocí integračního faktoru. A když ji vyřeším, tak dostanu řešení x rovná se nějaká funkce v proměnné p, to x dosadím sem a dostanu y jako funkci v proměnné p a mám to parametrické vyjádření toho řešení. Takže tohle je ten náš postup. Jak budeme tuhle rovnici řešit. Povede to na tu lineární diferenciální rovnici prvního řádu a budeme ji řešit pomocí integračního faktoru. A budeme mít to parametrické vyjádření. A tyhle ty podmínky si vždycky vyřešíme zvlášť bokem. Tady obecně předpokládáme, že tato rovnost neplatí, že ji nepřipouštíme, ale tady vyřešíme vždycky zvlášť, to si ukážeme na tom konkrétním příkladu. Takže zvolíme y zderivované rovná se p a mám y rovná se xp na druhou plus p na třetí, což když zderivuji, tak obdržím y zderivované, což je p, takže já to zrychlím, rovná se derivace x je 1, takže zůstane p na druhou plus x krát a derivace p na druhou podle proměnné x je 2p krát p zderivované plus derivace p na třetí je 3p na druhou krát p zderivované. No a tady obdržím p minus p na druhou se rovná, a tady vytknu p zderivované a dostanu 2px plus 3p na druhou. Tady vytknu p a mám p krát 1 minus p lomeno, podělím tímto výrazem, 2px plus 3p na druhou se rovná dp lomeno dx. Teďka tady předpokládáme, že p je různé od nuly a p je různé od jedné. Kdyby p byla jednička nebo nula, vyřešíme si zvlášť na konci. Když předpokládáme tohle, tak tohle je nenulový výraz,
můžeme provést tu záměnu proměnných a dostanu, už to rozpojím na dva zlomky, takže tady budu mít 2px lomeno p krát 1 minus p plus 3p na druhou lomeno p krát 1 minus p se rovná, a tady mám dx lomeno dp. Takže tento výraz přesunu sem, tento výraz ponechám, vyměním strany, takže tohle je pro mě x zderivované, takže já to budu psát takto, x zderivované a minus 2 a pčka se pokrátí tady, takže 2 lomeno 1 minus p krát x se rovná, tady se pčka také pokrátí, 3 lomeno 1 minus p. Mám tento výraz. Takže jsem obdržel tuto rovnici. Tohle můžu přepsat ještě. Jenom jsem tento výraz přesunul sem, takže jsem obdržel ho s mínusem, pokrátil samozřejmě, a pak vyměnil ty strany. To je všechno. Ta rovnost skutečně platí. No a teďka mám x zderivované, to mínus můžu dát sem, takže plus 2 lomeno p minus 1. X se rovná 3 lomeno 1 minus p. No a teďka tohle můžu řešit třeba integračním faktorem. Integrační faktor bude e na integrál 2 lomeno p minus 1 dp, což je e na 2 krát ln z p minus 1. Tohle jsem zintegroval jako 2 krát ln p minus 1, což je jako e z ln p minus 1 na druhou, což, když trošku zrychlím, je p minus 1 to celé na druhou. Takže mám tento integrační faktor. A teďka já s dovolením smažu tady to obecné odvození. Vy si můžete pauznout video a na to odvození se klidně podívat znovu a vrátit ho. Takže já využiju tento prostor. Prostor je pro mě zácnější, než aby tady bylo všechno. Takže tento prostor využiju na řešení toho příkladu. Takže pronásobím tím integračním faktorem tu rovnici, kterou mám zde, a obdržím x zderivované krát p minus 1 to celé na druhou. P minus 1 se mi jedno pokrátí a zůstane mi plus 2 krát p minus 1 krát x se rovná. A tady tento výraz můžu přepsat jako minus 3 lomeno p minus 1. Můžu dát minus před ten zlomek a tady dostat p minus 1. Proto se jedno p minus 1 pokrátí a zůstane mi tam minus 3 krát p minus 1. Tohle je rovnost a tohle, když pronásobím výrazem p minus 1, tak jedno p minus 1 se pokrátí, takže minus 3 krát p minus 1. Mám toto. No a teďka levou stranu můžu napsat jako x krát p minus 1 to celé na druhou, to celé zderivované se rovná, a tohle, když roznásobím, minus 3p plus 3. Teďka se pustím do integrace a mám x krát p minus 1 to celé na druhou. Ověřte si, že to skutečně jde přepsat. Jde to přepsat. V pořádku. Se rovná a tento výraz integruji. A když integruji, tak já nebudu psát už ten integrál, ale minus 3 krát p na druhou lomeno 2 plus 3p plus c. Takže když to ještě podělím, tak dostanu x rovná se a mám minus 3p na druhou lomeno 2 plus 3p, tak já to vyměním, ať to sedí díky znaménku. Takže 3p minus 3p na druhou lomeno 2 plus c lomeno p minus 1 to celé na druhou. Takže jsem si takhle vyjádřil x. Mám x vyjádřené v proměnné p, s tím, že c je libovolné reálné číslo, samozřejmě. No a když mám x vyjádřené v proměnné p, tak teďka odsud můžu vyjádřit y v proměnné p jako y rovná se, a teďka x je toto, takže tohle vynásobím tím p na druhou, tak já to udělám takto zrychleně, p minus 1 na druhou, a tohle násobím p na druhou, takže dostanu 3p na třetí minus 3p na čtvrtou, 3p na čtvrtou lomeno 2 plus cp na druhou, protože to násobím tím p na druhou, co je zde, no a ještě plus p na třetí. Takže tohle je s tím, že c je libovolné reálné číslo. Tohle je naše parametrické vyjádření. Jak vidíte, tady už by se parametr hůře eliminoval. Tady těžko vyjádřím p pomocí x, tak abych mohl dosadit.
U toho předchozího typu to šlo velmi lehce, tam to většinou děláme a vyjádříme to řešení y rovná se nějaká funkce v proměnné p, ale v tomhle případě to nejde. Tady mám prostě x vyjádřené v pčku, y vyjádřené v pčku a mám to parametrické vyjádření toho řešení. Takže tohle je moje řešení v závislosti na tom parametru. No a teďka jenom nezapomenout na podmínky. Když p je rovno 0, tak máme co? Tak vidím, že tady mám řešení pro p rovno 0. Co? Dosadím sem, když p je 0, výraz, který mám zde, takže já to radši rozepíšu. Když p je 0, tak z toho dostávám, že y zderivované je pro mě 0, tím pádem y je pro mě nějaká konstanta c. No a když pro mě je y nějaká konstanta c a já dosadím do toho zadání zde, tak obdržím co? Tak obdržím rovnici c rovná se a derivace c je 0, takže x krát 0 na druhou, což je 0, plus no derivace c je zase 0, to c na třetí je taky 0, takže c je 0, takže y c rovná se 0. Tím pádem mám jedno řešení y rovná se 0. Já udělám šipku. Y rovná se 0, protože já vím, že nám vyšlo y rovná se c jako řešením, s tím, že c musí být nutně 0, tedy y rovná se 0 je řešením, když jsem určil p. No a když určím p, že je jednička, tak já to určím zrychleně. Když p je 0, nám mám tohle řešení a když p je jednička, tak buď to bych udělal to stejné, tedy že určil, že y zderivované musí být x plus c, a dosadil sem, anebo vidím, že když p je jednička, tak stačí dosadit sem a mám to řešení y rovná se 1 na druhou je 1 krát x je x plus a tady, když dosadím, tak mám 1 na třetí, což je 1, tedy x plus 1. Takže mám řešení tohle vyjádřené parametricky plus ještě přidám y rovná se 0 a y rovná se x plus 1. To jsou moje další řešení, které vyplývají z těchto podmínek. Takže tímto způsobem řešíme Lagrangeovu diferenciální rovnici. Ten postup je podobný jako v tom minulém případě, jenom trošku rozšířený a trošku větší chaos možná, ale zvládli jsme to a umíme.